Tomáš Hruša, spolumajitel rodinné firmy Agropartner. Dobrý den. Dobrý den. Dojící robot, je tohle navázání na slavnou pláničkovou metodu z filmu Slunce seno? Musím říct, že tuhle technologii jsme ještě asi úplně nezvládli implementovat, ani naše dodavatelé. Vlastně ta robotika v zemědělství nebo aspoň v chovu skotu je poměrně osvědčené domyslené zařízení. Ty výrobci do toho nainvestovali spoustu miliard a je to poměrně velký světový biznis, takže to úplně není stejný. A v jednoduchosti, v čem to tedy spočívá? Spočívá to zejména v efektivitě celé farmy. Sváně nechci říkat, že to přebírá takovou tu lidskou práci, protože to o tom úplně není. Ten systém je daleko, daleko efektivnější, ať už se bavíme o čemkoliv. A souvisí to s welfare zvířat, se zdravím těch zvířat, s efektivitou krmení, takže je to poměrně jakoby komplexní věc. A dá se říct, že už vlastně dávno neprodáváme jakoby například dojící roboty, ale spíš prodáváme nebo nabízíme komplexní řešení, vlastně celý systém. Není to vůbec o tom jenom o tom produktu, ale o tom nastavení vlastně celého toho systému, včetně layoutu nebo projektu celé farmy. Takže je to v podstatě taková jako automatizace celého toho procesu, co se týká dojení a podobně. Přesně. Jsou to v podstatě nějaké moderní technologie? Je to spíš záležitost těch mladších farmářů nebo se to týká i těch starších zemědělců? No, je třeba říct, že ty mladší k tomu mají samozřejmě jako bližší vztah, jim to bližší, jim to jako přirozenější, ale jako nemůžu vůbec říct, že těch starších se to netýká nebo že o to nemají zájem. Skoro by se dalo říct, že je to i naopak, že ty starší jako vidí, že tam je ten směr a že pokud chtějí tu farmu někam předávat, takže ne s těma staršíma technologiemi. Jo, a vůbec chtějí i dožít to předávání taky, jo, s tím stávajícím stavem. Tady vlastně na tomhletom biznisu, na tom farmaření je vlastně docela zvláštní to, že farmáři nemají možnost měnit výkupní cenu mlíka. Jo, ty hlavní komodity, jo, to je prostě daná, to jim vlastně určujou odběratelé, jo, mají v tom malej manévrovací prostor, můžou maximálně finalizovat ten produkt, což se občas děje, ale takový to gro se jede vlastně v nějakých daných cenách, takže oni jediný, co můžou ovlivňovat, jsou ty produkční ceny. Mm. Jo, a pokud my se tady bavíme o nějaké efektivitě, tak to je přesně to, co oni potřebují k tomu, aby dosahovali nějakého zisku, aby si mohli dovolit další rozvoj. Mm-hmm. A jak jsme na tom vlastně s automatizací dojení v porovnání se světem? Jsou nějaká čísla, jak si stojíme, dobře, špatně? No, bohužel, jakoby statistiky existují skoro na všechno. Prodej aut, prodej traktorů, tak to jsou domyslené statistiky, ale na tohle to bohužel ne. Takže jsou to nějaký kvalifikované odhady, takže my, co si děláme nějaké svoje kvalifikované odhady, tak v České republice je nějakých 250-280 robotů instalovaných náma plus dalších přes 100 je konkurence. A to je zhruba nějakých 5-6% trhu pouze. Mm-hmm. Pouze. Jsou trhy, kde to číslo je třeba 50%. Jo, hrozně záleží. Vlastně ta Evropa je v tomhle tom, bych skoro řekl, docela jako napřed. Jo, že třeba my máme i nebo náš výrobce má fabriku i v Americe, ale teďka se tam staví jakoby druhá generace té fabriky, opravdu už velká záležitost. A ta Amerika z nějakého důvodu jde v tomhle tom trošku pomalejc. Byť už těch farem už je tam spousty a jsou to zejména velké farmy, jo, ale pořád to není taková jako koncentrace, to tam teďka začíná. Vy jste říkal, že u nás je to nějakých plus minus 5-6%. Proč je to tak malé číslo, nebo co brání tomu většímu rozmachu? Já bych nehledal asi důvod úplně v jedné věci. Je to několik různých dohromady. Jedna z těch věcí je, že tady je určitý, jako my jsme v tomhletom hodně konzervativní. Jo, a
jakoby udržujeme si tady nějakou neefektivitu, že i když máme relativně levnou pracovní sílu na jednoho pracovníka, jeden pracovník ještě nedávno stál relativně málo peněz, tak on vykonal málo práce, měl malou přidanou hodnotu na ten výsledný produkt, na to mlíko. Kdežto v těch dražších ekonomikách, Nizozemsko, Dánsko typicky, tak oni měli daleko větší efektivitu. My jsme prostě si dovolili v tomhle tom být dost neefektivní, dost jsme to přehlíželi. A teďka právě se zdražováním nejenom lidský pracovní síly, ale i dalších vstupů, ty farmáři prostě potřebují koukat jako zase dál, a což je samozřejmě ta automatizace. Jo, takže tohle je jeden z důvodů. A další z důvodů je ten, že na jedné straně jsou tady sice rodinné farmy, ale na druhou stranu jsou tady pořád ještě družstva zemědělské, kde tam rozhoduje spousty lidí a tam je složitý občas takovýhle strategický rozhodnutí nějak udělat. Pak to souvisí ještě samozřejmě nějak s tím, že my na to jakoby nejsme, bych řekl, jako vnitřně připraven, protože to souvisí třeba i s krmivářem a s veterinářem. A pokud to zautomatizujete, tak vy máte spoustu informací a tak trošku jakoby měníte tu práci. Najednou ta farma nepotřebuje tolika veterinárních zákroků, ty zvířata jsou zdravější, mají se líp, spíš se tam řeší ty věci preventivně, než potom, až když nastanou. Jo, takže to má vlastně vliv právě na celou tu farmu a v tom je vlastně ta efektivita. Mm. A dá se nějak jako procentuálně vyjádřit, o kolik procent ta automatizovaná farma je výnosnější, nebo v čem vlastně, když se bavíte s těmi potenciálními zákazníky, farmáři, případně družství, jak jim tedy argumentujete, proč do toho jít? No musím říct, že teď se to trošku převrací, teďka oni volají nám a říkají, aha, jako my to potřebujeme, jako teď se to hodně začíná opravdu měnit. Za poslední, já nevím, 2 roky, zejména i u těch velkých farem, kdy si to uvědomují opravdu silně. A ta zvýšení, abych odpověděl na otázku, tak je kolem 15%. Někde je to víc, někde je to míň, potom záleží jako na tom, s jakým stavem oni vlastně přicházejí a co z toho očekávají. A jak je to třeba s návratností takové investice? Protože předpokládám, není to asi úplně nejlevnější záležitost si takového robota nebo celou tu automatizační linku, nebo jak to nazvat, koupit, tak jak to vidíte? No, ono, ten robot je velice jako flexibilní, je to relativně malý zařízení, není to nic úplně kamion obrovský, že by parkoval někde ve stáji. Pokud si dělá rekonstrukce, tak ty náklady jsou pouze do té technologie, což je na tom vlastně to hezký, protože ta technologie, v tom je ta návratnost, ne v těch cihlách. Jo. A pokud si dělá rekonstrukce, tak právě těch stavebních úprav je tam relativně málo. Takže na jednu stranu samozřejmě ta technologie není nejlevnější, ale je tam vysoká návratnost. A co se týká potom novostaveb, tak tam paradoxně ty roboty často vycházejí i líp, protože je za prvý chytřejc udělaný ty prostory, není tam tolik různých přechodových uliček a podobně, ty stavební náklady prostě jsou nižší. A zase v tom je ta návratnost, že v cihlách není návratnost vůbec žádná, ale v té technologii. Takže i když ta technologie samotná je o něco dražší než konvenční zařízení, tak to zázemí, který pro to musíte stavět, je menší, takže paradoxně občas je to i levnější. A všechno souvisí, nebo v dnešní době, i se sbíráním dat. Jak je to v tomto oboru? Jaká data sbíráte? Jak je využíváte? Co se vlastně jako sbírá a jak to pak využíváte do budoucna? No, to je, bych řekl, super otázka, protože vlastně v tom je ten největší posun. Jak jsem říkal na začátku, vlastně je to komplexní systém. Vy vlastně ty data právě, nebo data se sbírá tisíce, desetitisíce dat, ale důležitý jsou ty informace z toho. A v tom je vlastně ta krása celého systému, že si to lze představit jako dotykový telefon. Jo, že je to strašně intuitivní, je to jednoduchý, právě proto to není až tak, nebo nemusí být úplně pro tu mladou generaci, protože ve finále každý se na to kouká třeba skrz prsty, když se dostane první ten dotykový telefon do ruky, ale záhy zjistí, že to vlastně není vůbec nic složitýho. A tohle je přesně to samý. Vy prostě vidíte na první obrazovce, co je dobře, co je špatně, můžete potom rozklikávat dál potom a jít až k tomu meritu věci, co potřebujete získat, ale
ten systém vlastně, to je to kouzlo, to jsou ty informace, to je to, čím vlastně vyřídíte tu farmu v finále. Jo, takže už to nejsou nějaký papírky, lístečky, tabule nebo předávání ústních informací, kde se spousty věcí ztratí nebo je nedokonalý, ale to jsou prostě tvrdý data. A teďka vlastně bych i rád zmínil to, že vlastně my teďka třeba přicházíme se systémem, který je v tomhletom velice proaktivní. Teďka se to bude vlastně měnit na všech farmách, do kterých o to budou mít zájem. A to je vlastně systém, který vlastně jde i do budoucna. To znamená, on sbírá data z minulosti, to je to samé jako dřív. Ale on vám dá návrh řešení té vzniklé situace. To znamená, že ten robot vyhodnotí, že je něco špatně, že kráva má něco špatně prostě s tělem, prostě zdravotní stav, něco je špatně. A ten systém vám poradí, co s tím máte dělat. A vy to řídíte, vy řeknete souhlasím, nesouhlasím, vy to můžete odmítnout samozřejmě. Ale už nemusíte chodit do nějakých těch tabulek, papírů, sešítků, jo, nebo ty, co už ty roboty mají, tak nemusí chodit do systému a hledat tu informaci, ale mají přesně tam napsanou, jo, a prostě jenom přijmou rozhodnutí nebo odmítnout. Takže jsme se teďka posunuli úplně kam jinam a až jsem sám jakoby překvapený, co je možný vlastně dneska. Nedílnou součástí všeho toho je i zabezpečení určitého servisu, když se něco stane. Výroba možná počká, kráva ne. Jak vlastně ten servis nebo ta údržba případně jako probíhá? U těch robotů se tohleto řeší, nebo my to řešíme jakoby preventivně, že jsou tam určené preventivní údržby, které jsou dané výrobcem a musím říct, že hodně apelujeme na to, na servisní techniky, na farmáře, aby nás na tu farmu pustili, mohli jsme tu preventivní údržbu vykonat, protože tím zamezíme spousty následných problémů. Je to velice levná věc, jak udržet ten robot v poměrně efektivním stavu. A samozřejmě občas se vyskytnou nějaké problémy, ale zase my zajišťujeme ten servis 24 hodin denně, víkendy jsou prostě služby, během svátku jsou služby, takže máme digitální střednu, takže dneska se vlastně každý dovolá vlastně na jedním číslem vlastně zkušenému technikovi, který buď poradí po telefonu, anebo tam pošle nějakého nejbližšího technika. Dá se říct, že automatizace zemědělství je krokem do budoucnosti, nebo už je to běžná realita? Tak asi oboje, protože tím, že ta robotizace u nás je jenom těch 5-6%, co se týká automatizace dojení, takže nás tady čeká velký boom. A jak jsem říkal, je to i znát na tom zájmu farmářů, my v tom vidí svoji budoucnost. Takže u nás tu budoucnost je, ale zase na druhou stranu už je to něco jakoby osvědčeno, něco jasně, už jenom to čeká jakoby na tu implementaci. Už to není něco, že se něco musí zkoumat nebo zjišťovat, jestli to je ta cesta nebo není. Už je víceméně jasný, nikdo nic lepšího dosud nevymyslel, takže jakoby de facto jakoby realita, ale jenom chci udělat takový ten malý krůček, ještě v fulzovkách malý krůček a implementovat to. Dobře, to byl Tomáš Hruša, spolumajitel rodinné firmy Agropartner. Já vám děkuji za rozhovor. Já taky děkuji.